Nazdar hábíčkáři. Navštívili jsme akci, která se jmenuje MiniZ Masters a je celá o tom, že na té dráze, kterou vidíte za mnou, tak jezdí autíčka, na dálku ovládaná autíčka v měřítku 1:28. Neuvěřitelně jim to sviští a myslím, že byste se na to měli podívat. A potom si popovídáme s těmi, kteří o tom ví úplně nejvíc. Takže zůstaňte s námi a rozjíždíme se. International MiniZ Masters na 11. ročníku v Praze je v podstatě 5 účastnických zemí a je to teda Slovensko, Německo, Rakousko, Japonsko a Česká republika. Standardy pro International MiniZ Masters nebo obecně pro závody MiniZ v podstatě žádné nejsou. Je to vždycky na fantazii toho konkrétního pořádajícího klubu a většinou se snaží ty závodníci zvolit tu trať, která jim trošku vyhovuje, ale tady jsme zvolili takový kompromis, kdy ta dráha je rychlá a zároveň technická. Jo, protože někomu vyhovují ty rychlé pasáže, někomu vyhovují naopak zase ty technické pasáže, což jsou ty zmíněné zatáčky. Kategorie MiniZ, jak se ty autíčka jmenují od výrobce Kyosho, má tu obrovskou výhodu v tom, že vlastně pokud se pro ní člověk rozhodne, tak je ten krásný malý rozměr. Pokud byste se rozhodli pro jiné měřítko než 1:28, což je měřítko aut MiniZ, tak budete mít prostě obrovské krabice a spoustu boxů. Takhle jdete na závody s malým boxíkem a ten věk, tady je krásně vidět, že jsou tady prostě kluci 7 let zhruba vejš, a krásně ty závody zvládají, že jo. Pro seniory prostě nádherný, uvolnění, pohoda a tím, že se jede ten systém těch závodů tak, že se to rozsortuje z kvalifikačních rozjížděk od toho finále a dolů, tak si každý najde svého soupeře. Jo, protože jedete finále C, ale máte tam 10 soupeřů a snažíte se vyhrát tu svoji finálovou rozjížďku. Takže prostě je to naprosto úžasná záležitost. A ještě k té technice, vy si koupíte, řeknu příklad, Ferrari Enzo, za týden se rozhodnete, že si z toho autíčka uděláte Fiat 500, zkrátíte šasí, použijete jinou karoserii a rázem z toho je jiný auto. Tak samozřejmě i v MiniZ je evoluce a tím pádem teď už vlastně jsou šasí, které se jmenují MR03, čili od toho čísla odvozeno, začínali jsme jedničkou přes 15 dvojku k současné trojce a v trojce bývaly původně teda standardní stejnosměrné motory, ale teď ta špička všichni používají v těch vyšších kategoriích motory, které už vlastně jsou střídavé, jo, čiliž brushless. A ten výkon je prostě diametrálně jinde. V Čechách funguje spousta kroužků a klubů. V podstatě jsou všechny nasměrovaný na ten první, který se jmenuje první MiniZ Racer z té Zlatnické ulice, ale jinak jsou třeba v Třebechovicích pod Orebem, v Hradci, v Teplicích, v Neratovicích, v Klatovech, v Horním Slavkově, v Chebu, v Aši. Prostě rozeběhlo se nám to do celých Čech a v dobrých modelářských prodejnách určitě najdete teda autíčka MiniZ, například teda 100% v prodejně Pecka Modelář,
která zastupuje Kyosho pro Českou republiku a tam je vlastně velikánský výběr. Ad 1 vám poradí, pro jakou kategorii se rozhodnout a Ad 2 hned nad prodejnou o 2 patra výš je ta stálá dráha. Takže potom určitě členové klubu, nikdo nad nikým, kdo začíná, neohrnuje nos a vždycky si prostě nějakým způsobem poradíme a nebo podáme pomocnou ruku při ladění auta nebo stříkání karosérií a tak dále.